by to bylo na ukončení výroby rokovostenského přírovadu může být další, na první pohled nesouvitející dopady. Není to hodně dělat, ale hrstká je přistále brutalizní. Když na polích nahradí řepku, mohou vzniknout značné problémy. Velký Jiří Ročňák z mysliveckého sdružení Tistovec. Loni v dubnu členové této organizace se sbírali 17 vysoké dřeva. Velké škody byly zaznamenány všude, například myslivecké sdružení Pastička Bojano, kvůli úhybu úplně zrušila odstel. Letos je situace jiná. Lesní věž měla zeleného krvení, dostatek je výjimky na stížených oblastech a tuším se na celou řepkou nebude velké hladurády. Nebezpečí, ale stále trvá. Myslivci by měli právě teď doplňkově fixovat čerstvým serem krmné úsolí a minerální lizy posílánu lesy. Pokud někdo uvidí půle zvrtkovající pěkší věž, měl by se skutečnost upozornit místního kuklského hospodáře, který vypíšila od České centrály Českomoravské myslivecké jednoty. Leská olejša obsahuje jedovaté glukosyláty a v tomto období má splatnost kořeninové cukry i nevyhovující poměr mezi minerály. Hezký soukromé styčnanů spodní listy mohou obsahovat mikrostruktiny. Žádné tady ztratky, to opravdu může mákové, ale zároveň potom lépe skočí.